Dobrý den. Vítejte u dnešního videa. Vítejte u dnešního videa a kde jsme teď? Jsme ve Vídni. Jsme ve Vídni. Takže vlogísek a výlet do Vídně part 2, protože kdo jste schválně viděli, pište do komentářů, kdo jste viděli jedničku, když jsme tady byli jenom s Charlie. A tentokrát máme dalšího člena týmu. Ano, dneska máme maminku. Já. Ano, takže asi půjdeme zítra do Prátru, takže vám všechno za vlogískujeme. Snad bude dobrý počasí. Takže vám všechno budeme vlogískovat a teď se jdeme přihlásit do hotelu. Ubytovat. Že, let's go. Charlie, ukaž, jak jdeš do hotelu. Hodně dobrý. Tak my jsme ubytovaný a dáme si rychlý room tour. Je to ten stejný hotel, kde jsme byli i minule, takže ten home tour možná bude podobný. Každopádně tady je takováhle hezká koupelna. Yes. Každopádně už je to rok a něco, co ten room tour byl, takže si to stejně asi nepamatujete. Takže jestli to chcete porovnat, tak se běžte podívat na to rok starý video. A mimochodem nejvystupný. Zapomněli jsme si veškerou kosmetiku, takže tady máme od Lidy od mamky šampon, kondicionér a mejdlo, takže vtipný. Tady máme takhle záchod. Aby to nebylo dohromady, že jo, ideální. Právě a tady obývák. Je ta část obýváček. A postel. Ó, hustý. Bombony jsme dostali. Nice. A takováhle, je to tady fakt úplně prostorný, vidíte to, jo? Je to mega velký, tady bych to takhle oddělal na 0,5, tak to vypadá jak úplnej obří ten. Takže tak. To je náš domeček na dnešní noc. Takže my se jdeme teďka ubytovat, umýt se pořádně po vodě, spláchnout ze sebe tu špínu, co jsme tam měli, protože my se nekoupali celou vodu. 4 dny reálně. A potom odjíždíme a řekneme vám potom, až sjádli v autě, proč vlastně tady jsme v té Vídni. Takže to se dozvíte za chvilku. Tak, my jsme ready, dali jsme se dohromady, vysprchovali jsme se, já jsem si konečně umyla vlasy, mám je ještě mokrý, ale... Příjemný to pocit. Jdeme napřed pro auto, protože nestíhají, takže je vyzvedneme tady před tím hotelem přímo, jako jsme tady předtím parkovali, když jsme přijeli. Přesně tak a v autě vám řekneme, proč a kam jedeme. Tam řekne Charlie sama možná. To nám řekne Charlie sama asi. Tak, Charlie, řekneš nám, proč jsme ve Vídni? Protože jdu natáčet reklamu na oblečení, baťušky a asi nějaký kabelečky, takže tak. Takže tak, a co tam budeš dělat? Jdu tam tančit. To je úplně hrozně úzká tramvaj, cože? Podle mě to jsem to nestihla natočit, ale je to úplně mega úzká. Tak Charlie už jde na to, jsi ready? Yay! Tak, my jsme teďka na jídle v čínské restauraci. Ano. A my jsme si teda s Tomášem dali jakoby mekáč a přinesli jsme se to sem, ale mamka má úplně nádherný jídlo, koukni se na to. Já mám hovězí ramen, takhle. To vypadá úplně mega dobře. A tohle, no. A ještě čaj mám. A takovýhle čajíček, tak nejvíc rostomilý prostě. Takže maminka úplně healthy a my jsme chtěli zkusit burgery, co jsou tady jiný než v Česku, takže... Já bych to upřesnil, tak já jsem si chtěl dát totiž bezlepkový, protože tady v Rakousku tak mají úplně třeba kolik bylo celkem, třeba 7-8 bezlepkovej hamburgerů a v Praze mám jeden, nebo dva možná. No. Takže jsem to chtěl vyzkoušet tady, takže proto jsem si dal mekáč. Já mám double bacon cheeseburger. Tak my jsme šli okolo New Yorku a vy jste říkala co? Já jsem říkala ajaj, to určitě něco, bojím se, že něco koupíme. Právě, no a takhle. Ano, a takhle. Tohle taška moje a mamky. No, takže jsme si koupili něco malýho a takhle. Dobře, jsme nakoupili. Dobře. Přesně, a teďka jdeme zkouknout, jak Charlie tam maká. My si tady nakupujeme, Charlie tam maká a natáčí, chudák. Charlie vydělává, no, takže jdeme za ní teďka. Tak už tady natáčej. Mě jsou tam napaskovaný na tom křesle. Hodně vtipný. Tady možná fotit, ne? Asi jo, nevím. Takhle Charlie tančila předtím, máme to natočený tady. Šáli se změnila v motorkářku teď. Mají takovýhle outfity teď. Behind the scenes. Teď tady natáčej pózy na jezdících schodech. Tak Charlie má hotový natáčení. Charlie, jaký to bylo? Bylo to skvělý, měli jsme hodně předvěků, jeden byl mega hezký. To jste podle mě viděli i na videu, ten v té kožený bundě. No. Ano, v té černé bundě a v té černé sukince, to bylo hodně hezký. Takže natáčení povedený a teďka jdeme na hotel, protože je mega zima. Ano. A užijeme si to ještě na hotelu. Děláme si party na pokoji. Děláme si party na pokoji, ano. Partoška. Jdeme do baru. Dáme si drink. Dáme si drinčík.
výtahový záběr. To by nebyl vlogísek bez toho, že jo? Výtahový záběr, ano, přesně ano, tak. Ano, to je potřeba. Tak my už tady máme drinčíky, máme mochita. Charlie teda ne alko. Já alko, tady. Já mám alko tady. Ano, a Amy tady já trhá partu čajem. Čajček, ano, já mám ovocný čajček. Po té vodě, aby se zahřál. Vypadá dobře, vypadá dobře. Já vypadám mega dobře. Cheers. Cheers. Good morning. Good morning! Tak my jsme akorát stali a míříme na snídu, takže se pojďme podívat, co tam mají dobrého. Ano. Love you. Love you. A Charlie in the house. Hello. A sledujte, jak krásný to tady máme. No jo. Já mám hodně. Insta-friendly snídaně. Hello, tak jsme tady. Jsme v Prátru. Ano. A máme sluníčko! To je boží. No. Teďka po těch deštivých dnech je to úplně luxusní. Yes. Takže po roce jsme na úplně stejném místě, tady jsme minule taky uváděli video, tady kousek za náma, u této horské dráhy, u této žluté. Tak jak se těšíte? Na kterou už nebudu. Já moc. Já taky. Já strašně těším tamhle na to kolo. A já na jídlo. Já taky. Takže na první zastávce jdeme sem, aby jsme zjistili, jak to tady vypadá dneska. My jsme zase na ruském kole přesně jako minulý rok, takže vám to ukážeme, jak je to tady úplně nádherný. Je, koukejte na to. O, hele, ta houpačka. O, cože, a jo, vidíte tu houpačku? Tak to bych se zbláznila. 20 minutes later. Ale koukejte se na tu Vídeň, to je tak hezký, takhle se zhora. To musíme jít. Ano, Charlie. To je tak hezký, takhle se zhora, pane bože. A takhle nás tam vyfotili, takže jdeme koupit tu fotku. Ano. Je dobrá. Tak máme fotku, je boží, že jo? Ano. Tak na co jdete teďka, Charlie? Na houpačku. Na tuhle houpačku, jo? Ježiš. Amy půjde s Charlie na tohleto a já s ní půjdu na ten velký pád, jak jsme byli minule, protože tam nechci zase Amy, tak se také prostřídáme. Protože jsme nejmladší, že jo? A Charlie se hodně těší, to je úplně excited, co? Tak holky už jdou na to a pojedou tam sami dvě, protože to je jenom pro čtyři. Takže bomba. Bojíte se? Hodně? Tak to jsem zvědavej, co bude Amy říkat teda. Jedem! Behind the scenes storyček. Tady vidíte, jak všechny ty storyčka vznikají, protože ano. Tady Amy Amke je ta největší instagramerka, stará se o storyčka všech vždycky, kdo kdekoliv jsou, takže děkujeme za to. Tak co, je vám špatně? Nebo ne, dobrý? Ne. Trošku jo. Vypadalo to skvěle. Bylo to dobrý. Tak to vypadá na střelnici teďka asi. Tamhle ty unikorny vystřelit, že jo? Tak Šády střílí, už jeden trefila. Hezký! Dobrý! Šády, Šáři, ty jsi vždyže! To je snajperka. Vidíte to? Ty trefený tam. Jo. Nechápu. Let's go, další. Slou mi trefila už. Nechápu. 9. Tak ukáž, co jsi vyhrála. Lenochoda. Dobře ty. Co tam je napsáno? To je Chill, dine, leben. Napište do komentářů, co to znamená. Tak papa. My jdeme na to, kde minulý rok to Charlie docela nestřebala, jestli si pamatujete, a to je ten pád nahoru. To je reálně snad nejdelší volný pád, co jsem kdy viděla. Papa, zvládněte to! Žijeme! Koukněte se, jak je to vysoký prostě. Ježiště, jim tak nezávidím. Papa! A dámy a pánové, tuhle tu fotku je přesně tady dělaná přesně před rokem a něco a my jdeme udělat remake, úplně stejnou fotku po takové době, aby jsme měli porovnání. Hello! Amy s Tomášem se tam teď fotěj. Furt jim tam chodí lidi, což je blbý, ale vypadají krásně, i když tam mají lidi, takže to je skvělý.
furt čekaj. Dámy a pánové, furt čekaj. Nic se nemění. Dámy a pánové, Tomáš s Amy ještě pořád čekají. Konečně už se poděj. Jej, to jsme všichni rádi. No, každopádně, Tomáš tady má mobil a teď jdeme udělat to, že mu tam nafotíme nějaký fotečky. Čekejte, já tam nevidím, řekněte mi, jak to vypadá. Musí to být nádherné. Jo, aha, já jsem to nafotila. Tak, konečně, to se povedlo. Tady jsme v tom minulém videu mokli a byli jsme schovaný pod tímhletím deštníkem tady. A teďka o rok později už máme hezky. A schválně si pamatujete tohle. Náš tanec. Šarlinka teďka tady celou dobu čeká na to, že si dá něco k jídlu a než se rozhodla, tak to stihli zavřít. Tohle je tak roztomilý, to je prostě mochomůrkovej obchod. Ale dělají tam cukrovou vatu. Kterou bych si mimochodem docela dala, takže... Tak holky, už se jim tady dělá cukrová vatička, tady pán nám to dělá už. Těšíš se? Tak jsme si dělali tady churros, se nám už dělá s nutelou. Koukejte tady na toho mamuta, on se prostě hejbe. A nám už se tady dodělávají churrosy. Churros, tady mají milion nutelů. Koukejte na to. Mňam. Tak my jsme si dělali takhle kafíčko tady, na takovýmto rooftopu a tady nikdo jiný není. Takže... To máme celý úplně pro sebe, takhle ty gauče a máme výhled na... Tady na prátr. Takže boží. Tak Charlie to lehce nezvládla tady tu zastávku. Chill. Charlie se znova střílet a podle mě všechny jsou tady úplně ve středu. Vidíme, až to vám přiveze. Tak to je masakr. Holky jdou teďka na kolotoč, takhle, až na to, že na takovejhle. Tak co? Těšíme se. A už se točí. A teďka jdeme na tohleto. Takže teďka jedeme na nějakou horskou dráhu. I tady s holčičkou a s Šárny zádu nějakou. A vyrážíme. Wow, to je nějaká nová tady. Bojíš se? Já. No a tady takhle to vypadá. Takže jedem. Ježiš. Sledujte ty klobouky prostě. Tak, prátr máme za námi a vyrážíme dále teďka do centra Vídně. Jak jsi to užila? Bylo to boží. Moc boží. Krásný mám hopíka. Šády si vystřílela snajperko hopíka a my pokračujeme. Tak už jsme našli to centrum. Teď jsme sem přišli a tohle tady je. Wow, wow, wow. A jdeme najít nějakou restauračku tady, na Béču. Takhle krásně to vypadá z druhé strany. Tady prostě H&M-ko tady, tak vypadá úplně jak fancy v obchod. A my jdeme hledat tu Béču, ne? Jo. Ale teďka směřujeme na tu naši procházku do takový zdejší pařížský, kde jsou takový ty drahý obchody, aby jsme se tam podívali, jak to tam vypadá a možná jsme našli Béču. To je fakt podobný hrozně Václaváku. Akorát tamhle na konci teďka tak je tam Louis Vuitton. A je to teda, že tady je Vuitton, tady je Barbry, Bulgari, tamhle je Gucci, Dior, Fendi a tak. Tamhle je Dior, to je dobrý dream building. Takže se těším, až jednou sem půjdeme takhle prostě a zanakupujem si. Ding dong, ding dong. Ding dong, ding dong. My si jdem dát tady nějaký zdejší bubble teačko. Ichibonti! Ichibonti! Tady je to tak boží prostě, koukněte se na ty skvošiny. To je prostě úplně dokonalý. Takovej malý skvošín, piu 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 piu. To je tak roztomilý, reálně, já to miluju. Tady je to fakt úplně krásný. Koukejte tady na tuhle výzdobu. A tady pan umí slovensky, takže my si tady prostě objednáváme v češtině, což je úplně dokonalý. Ukaž, co jsme dostali. Takovou šibu. Takovouhle. Dostali jsme to zadarmo od pána, protože pán mluvil po slovensky. Já už jsem to tam říkala. Aha, takže ale úplně boží prostě. Koukejte se na to, to je úplně skoší. Dobrý. Koukejte na to. Jo. To je tak roztomilý. Tady je to prostě tak nádherný a mega mi to připomíná Prahu. Tady je takhle i Starbucksík. A Tomáš teďka volá do Hard Rock Cafe, jestli je tam místo, protože jsme zjistili, že tady je Hard Rock Cafe a mega bychom chtěli tam na Véču, takže teď to zjistíme. Like in, five or okay, perfect. Thank you so much. We'll be there. Takže dobrý jazy. Bye. Jo? Je tam volno, no? Yeah! Yeah!
Tak co jsme objednali? Asi dali. Dali jsme si před krmidla chicken wings a nachos. Guacamole on the side. A já jsem si dala hot shrimp. A já jsem si dala new collection messy burger. Já taky. Tomáš, já bych si dala messy burger a já jsem si dala barbecue cheeseburger bacon. Takže vám ukážeme, až to tady bude, protože to je úplně jako... A samozřejmě jsme si dali takhle tenhle velký drink, to pak ukážeme, až bude jako plnej. No. Protože to jsme museli, jelikož je sklenička zdarma. No tak to je povinnost. Když se dělat už fotka, Šárý má to svoje jahodový mojito Virgin a tohle je ten velký drink, za který bude tuhleto skleničku potom dostanete zadarmo, když si ho dáte, takže to se vyplatí. Už nám přinesli starter, to jsou ty načosky, let's go. A tohle jsou ty wings. Tak my už máme jídlo a sledujte to, jo. Tohle je můj burger, Messiho burger. Co máš ty za to? Já mám ten barbecue cheese bacon. To je pár limbově. Žádný takovýhle prdískovej taky Messiho burger s kuřecím. Je to Messi collection, ale akorát s jedním chicken. A tady? Moje šrimpy. Šrimpy. Ty jsou tak pálivé. A ještě potejtou se sladký brambor, ty jsou boží. No jo, i mi mám taky. Ty jsou nejvíc boží. Tak dobrou chuť. Děkujem. Tak my jsme najedený, mega najedený, já jsem úplně přejedená reálně. A teďka už jdeme k autu, máme to asi kolik, 15 minut k autu ještě. Ano, a koukejte, jo, dostali jsme tuhle tu skleničku zadarmo, protože maminka si na dala... Na frešíky. Maminka si takovouhle krásnou na frešíky, s brčkem potom. Protože si mamka dala drink, který měl takovou velkou skleničku a to byla taková jejich akce, že pak si můžete vzít zadarmo. Tam měli na výběr 3 různé skleničky, takže jsme si vybrali takovouhle hezkou na fresh. Půllitrovej drink. Půllitrovej drink. A pak dostaneš zadarmo skleničku. Přesně tak. A to se vyplatí. Půllitrovej majtaj. Ano. Takže jdeme do auta a v autě si dáme... Bubble tea. Dobrý den, tak my už jedeme zpátky a musím vám něco říct, něco mega vtipného, jo. My jsme si koupili slavnostně ty bubble teačka a teďka jsme zjistili, že jsme si tam nevzali brčka, takže to nemáme čím pít. Ale Šárlinka, protože je bordelářka, tak našla starý brčko z Oxa tady ve dveřích. Takže si to vypijeme po jednom. Takže si to vypijeme, každý vždycky jeden bude pít, protože bude mít to brčko a... Vystřídáme se, takže tak. Ale už jedeme domů. Šárlinka si teďka sepisuje 101 snů, že jo, Šárlí? Už mám 3. Už má 3. A jedeme už domů, takže tak. A bylo to krásný. Boží. A bylo to strašně hezký. Fakt to bylo úplně povedený, že jo? Ano. Bylo to úplně úžasný, úplně skvělý tripík. Nejvíc povedený prostě. Takže vám děkujeme, že jste na dnešní video koukali. A děkujeme taky, že jsme přibrali teďka do týmu na part 2 Vídeň nového člena týmu. Přesně tak, maminka. Ano. Jsme si bylo to užili víc než jedničku, že jo? Přesně tak, bylo to ještě lepší než ve Vídni poprvní. Takže děkujeme, maminko. Děkuji. Bylo to boží s tebou. Navískuju. A má maminka novou Tiffany teplákovku. Víte odkud, jak jsme měli ty obrovské tašky z New Yorku včera? To je tam odtaď, že jo, mami? Ano. Takže děkujeme, že jste dneska koukali. Nezapomeňte dát odběr, like a zvoneček. A vidíme se u dalšího videa. Pa pa. Hello. Pa, pa.